dneska chci říct o jedné aktivitě, která vám pomůže zbavit se vašeho přízvuku a rozšířit vaši slovní zásobu. A navíc nemusíte u toho otravovat jiné lidi, nepotřebujete k tomu nikoho jiného, můžete to dělat sami doma. A o co vlastně jde? Zkuste si během nějaké doby, třeba během jednoho týdne, každý večer, pokaždé, když se vracíte domů z práce, nahrát nějakou hlásovku, kde třeba řeknete o tom, jak proběhl váš dnešní den, co jste dneska dělali, jakou náladu jste dneska měli, koho jste dneska potkali a tak dále. Během té doby, co budete dělat tu aktivitu, zjistíte, že nějaká slovíčka vám chybí. Tato slova si můžete vypsat na nějaký papír, sformulovat s nimi několik vět, no a zapamatovat si je. Druhá věc. Uslyšíte svá slabá místa a uvidíte, kde se můžete zlepšit. Tím se zbavíte svého přízvuku. Zkuste to.